Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dalšího videa. Pořídil jsem si tady takový perfektně starý profinářezák, který už někomu dosloužil, má 26 let, koupil jsem ho za 15 stovek, ale předtím, než ho budu používat, tak si ho chci kompletně rozebrat, vyčistit a hlavně promazat, tak aby zase pěknou řádku let fungoval spolehlivě pro mě. je to vlastně značka Noaf, psané s dvojitem V na konci. Model TAS je vyrobený v roce 1996 a příkon je 154W. S tím, že velikost nebo průměr toho, toho nože je 250 mm, Dráha toho vozíku je 23 nebo cm nebo 230 mm, má řemenový převod a ještě dneska jsem ho našel na e-shopu, že se dá koupit a nový stojí asi 16,5 tisíce. Je dobrý na začátek podotknout, že já jsem nikdy vlastně žádný nářezák ani nedemontoval, ani ne, neměl otočený ze že by zkoumal, jak je to vyrobený. Sice je pravda, že před x lety jsme měli doma ještě dva, u rodičů dva řezáky, ale nikdy jsem to nějak jako neskoumal, víceméně mě to moc nezajímalo. K tomu se pojí taková příhoda, že v podstatě asi pamatuju, že před x lety jsme měli, jak jsme měli ty dva nářezáky, tak táta se mě ptal, že jestli bych náhodou je nechtěl. A tenkrát jsem si říkal na co, protože jsem říkal další krám prostě do baráku, dneska toho jsem litoval v podstatě a musel jsem teda sehnat ten nářezák z bazaru. Ten nářezák byl kupovaný na Bazoši, jak říkám, ta cena byla těch 15, což si myslím, že je odpovídající, ale i teda pěkná cena, protože ty nářezáky jsou většinou velmi, velmi drahý, pokud se teda nějaký rozumnej. Co se týče toho znečištění, tak tam, jak vidíte, všude, prostě všude, jak to budu postupně rozebírat, tak jsou tam zbytky, prostě masnoty, zbytky toho krajního materiálu nebo těch potravin, prostě, které se na tom krájeli a je to docela, docela znečištěný, i když to tak na první pohled hnedka nevypadalo. A hlavně, co bylo, co bylo znečištěný nebo zanešené, tak byly veškeré pojezdy. Tam to byla opravdu chuťovka, tam jestli jste mohli vidět ty táhla nebo ty pojezdy, tak to opravdu, opravdu byla síla. Ještě bych se chtěl omluvit za ty zrychlené záběry, ale opravdu to jinak nešlo. Tam mám natočeného materiálu něco přes 8 hodin a to opravdu by bylo nekoukatelné. Tak tady už vidíte, že jsem demontoval vlastně ten pojezd toho přítlačného kotouče, který vlastně reguluje tloušťku toho řezu. Tam to bylo všechno taky úplně nechutně, nechutně zanešený, ale když jsem sundával předtím ten kryt toho motoru, tak jsem si sám myslel, že budou třeba nějaké vodiče na výměnu, že ta kabeláž vlastně k té elektroinstalaci, že bude špatná, že vypínač bude špatný, ale to se mě nepotvrdilo. Tady tyhle díly včetně motoru nebyly ani jak zanešené, nebo nějak, že by se museli nějak čistit. Jediné, co tam bylo, tak vlastně konzole, která drží, drží ten motor, tak ta se musela oddělat. Tady se mně nelíbila ta nálepka, takže to jsem musel sundat. Používal jsem záměrně nějaký zbytek nějakého dřevěného klínu a co šlo, tak jsem s tím sundal, abych, abych neponičil ten, ten plech, který už jsem musel vzít, takovou tu žiletku a jemně jsem se to snažil odstranit, ale samozřejmě to lepidlo tam zůstalo. To jsem zkoušel, opravdu bych to nepoškrábal a moc dobře to nešlo, takže jsem nakonec vzal aceton a umyl to acetonem, to se krásně rozpustilo, chvíličku jsem to lepidlo namáčel a šlo to dobře dolů. Možná bych doporučil ještě, pokud byste někdo něco takového dělali, ať už na řezách nebo nějaký jiný takovýhle přístroj demontovali, tak doporučím si veškeré šroubky rozdělit do jednotlivých krabiček, abyste potom to nemuseli hledat a řešit, který šroub kam patří. Nakonec, až já to budu vlastně montovat zpátky, tak jsem byl donocený se vzít tady počítač a pustit si ty videa a projít si je pospátku, abych věděl, který šroub, jaká spíš délka, kam patří. Ne, že bych některý nevěděl kam, ale opravdu jich tam hodně různých délek a mohl by to být problém zbytečně, aby se to neprotlačovalo nebo by to bylo dobře dotažené. Je taky z toho důvodu, že když byste to měli rozdělený v jednotlivých krabičkách, umejete si prostě jednu, jednu krabičku a pak druhou, takhle to bylo spíš pro mě jednodušší, jednodušší na to čištění. Jo, tím, že jsem to měl natočený, nebo když si to natočíte, nafotíte, tak taky to jde takovým způsobem. Co jsem používal na to čištění? Původně jsem chtěl sehnat nějaký odmašťovací přípravek. Ale všechny odmašťovací přípravky, které jsou dostupné, ta většinou reagují s hliníkem, a to si prostě nemůžete dovolit tady tohle z toho zařízení, to si to zničit zbytečně tím, že to budete čistit něčím takovým. Takže jsem použil akorát prostě vařící nebo teplou vodu a jar potom houbičku na nádobí, tady zubní kartáček, vidíte nějaký starý, a šroubovák, ten teda vzal za svý, a potom ještě nějaký čističe na dýmky, co mám doma, to jsou takový v podstatě drátky s, takovým, s takovou bavlnkou nebo s takovým roztřepením na koncích, nebo po celé, po celé délce. A pak jsem ještě na ty větší otvory, tak jsem vzal čističná, na takový kartáček na díry, které vyvrtá, ten to normálně dozdiva. tak vlastně po vyvrtání, si, abyste si to vyčistili, abyste tam mohli dát moždinku, tak si to protáhnete tímhle kartáčkem, tak ten kartáček měl perfektní průměr, asi zhruba kolem, já nevím, možná 12 mm, 10, 12 mm, možná víc, nevím, když mě někdo opravte. A ten teda krásně vyčistil veškeré ty otvory, které bylo potřeba, potřeba vyčistit, jakože byly potřeba vyčistit všechny. Jo, opravdu to odma, snažil jsem se to vyčistit všechno, veškeré zbytky to tam bylo. Prostě původně jsem si myslel, že tam je třeba těsnění, nebo že tam je třeba tady na tom ložisku, že tam byla prostě plastová krytka a že je trošku tlustší. No, nebyla samozřejmě, to byl prostě nános toho bince, toho zaschlého jídla. Vím, že to není moc jako moc hezký povídání, ale opravdu, když to chcete používat, tak to chcete používat pro sebe, aby, udělat si to tak pro sebe, aby to bylo prostě hezký. Jo, to znamená, veškerý, veškerý výstupky kolem vypínače, ten mě teda nešel sundat, to jsem zkoušel, to bych na strach, že bych ho poničil, takže jsem to opravdu vzal kolem něho ale jinak co šlo, tak jsem prostě vydrhl, opravdu tlačit bylo potřeba dost a, a potřeba vynalézavosti k tomu čištění. Já jsem třeba hrval houbičku, jenom pro zajímavost těch houbiček jsem spotřeboval za celý čištění pět, k tomu jsem spotřeboval asi čtyři zubní kartáčky starý, um, asi osm, pokud se nemýlím, těch čističů na dýmky a no a tak to asi bude vlastně tak všechno. Asi čtyři rukavice a asi vlastně taková klasika. No. Jo, nikdy tady z těch věcí není dost. Ale prostě chtěl jsem to mít čistý. Já u toho motoru tam fakt problém s tím nebyl, a teďka jsem zjistil na tom, že tam ještě vlastně konzolka, která vlastně ten napíná ten řemen, tak je tam taky znečištěná, tak jsem to očeroboval a dal vlastně na čištění. Kompletně jsem si všechny ty věci namáčel v té teplé vodě s tím jarem, tak aby se mě trošičku odpustili, nebo rozpustili, ten, aby se to by to trošku povolilo, no ale stejně jsem to potom musel přemít ještě, ještě jako ručně všechno, protože to bylo opravdu stoletý let, ten tuk tam a bylo to docela nechutný. Já opravdu chtěl jsem si to všechno, všechno vyčistit. Jo, ještě kartáček, vidíte. Ještě takový veliký kartáč jsem si vzal a to s tím jsem dělal, jak tady ty velké plochy, tak i potom části kolem kotouče a takový ten přítlačný držák s těmi ostny, protože to by jinak vyčistit nešlo dobře. Takže potom, co jsem to všechno vyčistil a, a nachystal si to, nechal jsem to ještě oschnout. Některé ty díly jsem vzal do kuchyně a normálně ve dřezu jsem to uh, umyl pod tekoucí uh, vařící vodou nebo tekoucí teplou vodou a tak, aby to bylo opravdu zbavené vše, všeho jaru a všech těch zbytků nečistot, jenom tady tenhle díl jsem vlastně domyl, domyl ručně v dílně. Proč jsem to tak dělal, tak jsem to dělal proto, protože máme keramický dřez a nechtěl jsem ho poškrábat. Na to by byl asi ideální nějaký velký nerezák, samozřejmě tam, kde mají v kuchyních nebo v úřezníku, kde se používají tady tyhle nařezáky, tak tam samozřejmě ty možnosti mají trošičku jiný. Věřím, že 90% dílů až tady na tenhle ten hlavní monolit, tak se dá stačit možná do konvekťáku a zahřát prostě na vysokou teplotu, jako kdyby vypálit, nebo prostě nějak napařit možná, nebo jo, myslím si, že těch možností pro ty profi, profi zařízení pro řezníky nebo pro pro kuchaře je prostě mnohem víc. Ti si s tím poradí, ale myslím si, že třeba zrovna tady v tom provozu, odkud jsem to bral já, tak to nikdy nebylo takhle čištění. Tam si myslím, že maximálně zhodili nůž a to ještě asi ne. Posledních pár let to taky asi nebylo zhozený a vyčistilo se jenom to, co jsem vlastně dělal já potom po dokončení tady tohohle z toho videa. Tak a jak jsem říkal, všechno jsem prostě musel přemít, vydrhnout a zbavit těch zbytků i toho maziva, protože si myslím, že tam nějaké mazivo se taky používalo. Já jsem nakonec na základě nějakého doporučení použil na kompletní mazání olej od Grafu. Graf je vlastně výrobce, výrobce nářezáků a tady je veškeré tenhle techniky, takže mi byl doporučen jeden olej, ten teda nebyl úplně nejlevnější, stál asi, já myslím, že kolem 250 korun, ale myslím že to je na celý život možná i můj, jako to je, toho je fakt, já nevím, pár mililitrů, Taková uvidíte, takovou nádobku a, a to úplně bohatě stačí. No, takže tady, jak říkám, kdybyste měli prostě možnost si to všechno rozdělit, normálně to tak vždycky dělám. Tady jsem prostě tím, že jsem to musel umývat a drhnout a odmáčet, tak jsem to tak neudělal, ale pak jsem teda pravda musel použít ten počítač a, a pustit si to video znovu po No co se týče toho, týka, jak jste viděli, tak jsem to už vzdal a všechny ty drobné díly jsem odnesl do kuchyně a umyl jsem je tam. Tam nehrozilo žádné poškození, protože to byly většinou nějaké vodící, vodící tyčky a, nebo nějaké nějaký konzolky plus samozřejmě ty šrouby, nožičky a tady takovýhle drobnější materiál. No a teď prostě všechno tohle to, to ještě chtěl domít. Vidíte, že i když jsem to dovezl, tak jsem se ani netušil, kolik tam všude je e, možností dostat se nějakých zbytků. Samozřejmě ta hadra, na které to mám položený, kterou jsem tam měl jenom proto, abych si to nepodřel, no tak samozřejmě ta šla pak taky hned do koše. Takže vlastně ještě hadra byla spotřební materiál. Teď jste viděli, že se tam používal zrovna tu e, ten kartáček, ten kulatý, načištění těch otvorů. Prostě všechno to chce. Teď mám taky to bylo perfektní, to, to, to se dalo úplně krásně to vyčistilo. No, jak je to dělané na ty, na ty otvory ve zdivu, tak to bylo taky hrubší a šlo to krásně, krásně vyčistit. No i vlastně tyhle z ty větší díly jsem potom bral, bral domů a po tekoucí vodou jsem ještě umyl. No a teďka vlastně tady ta druhá, z druhé strany jsou ty hroty, ty přítlačný, Tak jsem to nejdřív zkoušel samozřejmě malým kartáčkem, to moc nešlo. Něco jsem zkoušel tím šrobovákem a nakonec jsem to vzal tady tím velkým kartáčem a to byl prostě úplně perfektní. ten to vyčistil úplně, úplně dokonale. Jo, možná někdo řekne, že se s tím zbytečně srdcám, že to řeším nějak dopodrobna, ale opravdu by mě to přišlo nechutný, jako si na tom pak nařezat nějaký, nějakou slaninku a cítit se dobře, že jsem si sice ušetřil práci, ale, ale že tam jsou nějaké zbytky. Ono, když si vezmete, že jako, co si budeme nalhávat, já si osobně myslím, že ono ve většině provozu se to samozřejmě čistí kvůli hygieně a tak dál. To zase někteří jako nařknou, že kecám, ale já si myslím, že se takový, taková velká sanitárka, když se to rozebírá a ještě ne takhle dopodrobně, tak se dělá tak jednou za půl roku, maximálně za rok. E, takže si vám to, jak to musí vypadat. A ono to asi v podstatě ničemu moc nevadí. Jak se říká, co, co oči nevidí, to srdce nebolí. No. Tam jsem měl pak akorát strach, tady teďka uvidíte, jak to krásně dalo vyčistit. Tady to krásně pomohlo, ten kartáč. Jako fakt, asi kdybych měl možná možnost nějakého toho konvektáku nebo do něčeho toho dát, tak by to bylo jednodušší. Takhle jsem si to sice odedřel, ale aspoň z toho mám o to větší radost. Měl jsem strach, že ten nůž nějak nepůjde dobře vyčistit, nebo takhle. Ten nůž, abych řekl pravdu, až ho uvidíte, tak on v podstatě má nějakou vadu materiálu a není úplně, úplně ideální. On má na sobě takovej, já nevím, jestli strojaři mě to potvrdí, ale v podstatě je to nějaký pitting, jako kdyby vada materiálu, jednotlivý takový tubky jsou v tom a v těch tubkách asi jsou usazený prostě nějaký zbytky, nechci říct nečistot, ale prostě je to takový černý a nešlo to ani vydřít ničím prostě, jo. takže tam je nějaká vada materiálu v tom, v tom, koto, v tom noží a to se vyčistit nedalo, tam uvidíte potom, jak, jak, kdyby to bylo jako fakt špinavý, ale to byly spíše opravdu díry, zkoušel jsem to i šroubovákem, prostě nebo Něčím. Jo, vidíte to po obvodu, vlastně ve vnitřní straně. Já si myslím, že to bude asi vada. Když tak mi napište, jestli si myslíte, že to je vada materiálu, případně jak to mohlo vzniknout, Měl by to být podle mě nerest. Tady se vidíte, jsem to zkoušel různě drhnout, ale to prostě nejde. To se nechtělo ani pohnout, takže jsem vyčistil jenom to, co šlo. Té špiny tam samozřejmě bylo taky dost, ale prostě ten, ty tubky na tom, na tom noži vyčistit nešly a samozřejmě jich bylo víc ještě z druhé strany. Měl jsem, byl, trošičku strach to, to čistit takhle bez rukavic nebo vůbec sundávat ten nůž, abych se někde nepořezal, ale nakonec, nakonec, se to dalo zvládnout dobře, když on byl jak takž ostrý. Myslím, že jsem to zkoušel i na kousku papíru, jak to moc ostrý je. Pak jsem to teda přebrousil trošku tím, těma, těma brusnýma kotoučema, které jsou tam vlastně v základu. To jste určitě viděli, teďka je to na záběru vlevo nahoře, vedle toho hrnce, takový dvě kolečka, tam Tady bylo taky neskutečně moc bince, ale tak to jsou vlastně dva brusný kotouče, který za, vlastně dopomůžou do ostření toho, toho, toho nože. No já si myslím, že hlavně to někomu může pomoct, tady ten návod, nebo víceméně aspoň vidět, jak se to rozebírá a montuje, montuje dohromady, jak to vypadá v tom nářezáku. Pro mě to bylo fakt důležité, abych si to vyčistil, protože přece jenom nechcete, aby vám tam měli nějaké zbytky po někom před váma a hlavně v těch všech otvorech, kde kde se to, na to většinou kašle, na to čištění. Teď jste viděli ten olej, ten od toho grafu, který jsem používal vlastně na kompletní promazání všech těch dílů. Tady jsem montoval ten ty brusný dva kotouče na broušení toho nože. Tam jsem poprvé spletl, jsem to otočil, nebo pružinku jsem dal na druhou stranu, pak jsem si to uvědomil a dal jsem ji tam správně. Teďka, jak vidíte, No, tam je tam jenom pozor, když to budete demontovat náhodou, tak uvnitř toho držátka většinou bývají i takové kuličky, aby vlastně se zaručilo rotace těch, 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 brustých kotoučů. Všechno jsem si zadekloval, tady jsem tady jenom pozor, když budete dotahovat ten, ten motor, tak ať máte správně tu natahovací nebo napínací tyčku, ať máte v prostředku, nebo tak, aby byla kolmo kose toho motoru a to šlo potom bez problému, bez problému dotáhnout. Tady jsem si dochytil ten, ten kryt na ty, na ty brusný kotouče a všechno vlastně zajistil tady tou křídlovou maticí. Tam samozřejmě, tam samozřejmě se fakt nic nemuselo měnit, všechno bylo v naprostém pořádku, vodiče nebyly nikde nalomený nebo že by byly steřelí, prostě to, to mě docela překvapilo samotnýho. No a teďka už se vlastně pouštím do montáže, toho, toho mechanismu na volbu, na volbu tloušťky řezů. Tam jsem udělal jednu chybu, nebo udělal jednu chybu. Ten, ten, ten volič je potřeba navolit nebo nastavit až potom ve finále a celý dotáhnout. Já jsem měl strašnou radost, že jsem to vyčistil tak skvělým způsobem, že mě s ním šlo pohybovat volně a ona vlastně pod takovým tím šnekem nebo pod takovým tím tmavěšeným kolečkem, který jste tam teďka viděli v levé části, vlastně který je schovaný pod tím tělem toho nářezáku, tak je taková spirála, která zajišťuje vlastně posun toho, toho, té desky, té přitlačné desky na volbu té, té tloušky toho, toho řezu a pod ní je jak normální podložka, tak potom ještě tlačná podložka. No a to je potřeba zatlačit, aby vlastně své volně při na, na ten, zatlačení na, ten, na, ten, na tu desku, tak aby se vám to neposunulo. Takže tam potom uvidíte, že v závěru ještě to budu dotahovat, budu to stlačet, stlačet normální svorkou, klasickou dřevařskou svorkou, a tak, abych vlastně tu pružinu napružil. No, tam v podstatě bylo důležité všechno sestavit tak, aby, aby, to sedělo, ale to jsem si nebyl jistý, tak jsem to tak nějak nastavil a pak samozřejmě toho bylo práce s tím víc v závěru, kdy se to muselo sladit, aby opravdu 1 mm byl 1 mm tlouška toho, toho, řezu a nula byla hlavně nula, což je asi nejdůležitější kvůli bezpečnosti, kdyby to náhodou někdo, někdo zapnul omylem tady jsem vlastně vidíte, že jsem furt fakt promazával všechno, co šlo a tak, aby to, aby to klouzalo pěkně a opravdu ten, ten posun, vidíte, ten je úplně, úplně super to jezdilo samo, já normálně jako ťukl do toho a najelo to až na druhou stranu, takže to je, to je perfektní. Najednou se s tím, s tím pracuje líp. No a tady vlastně ten jedna ta konzola, teďka co je vpravo, co na ní přidělávám tu přitlačnou desku, tak, tak to všechno se muselo dát do pravýho úhlu a vlastně znova všechno povolit a nastavit tak, aby to sedělo přesně. Vím, že už jsem tam udělal, jak to potom budu na konci říkat, udělal jsem tam jednu chybu, kdy ve výsledku, jak tam budu řezat ještě, tak to je vlastně ten, ta zkouška, tak jsem si vlastně nastavil špatně ten pojezdový stůl, na který ho dáváte, ten maso nebo ten sír nebo to, to, co vlastně řežete. Tak jsem si ho dal moc od tady tohohle, z toho přítlačného, e, přítlačné té desky, která je vlastně ta pohyblivá na volbu té lůžky toho řezu. Takže tam jsem to dal prostě asi o, já nevím, půl centimetru dál a potom to neřezalo tak, jak bych si představoval. Takže to je potřeba e, na to dát pozor a dát si to vlastně co nejblíž k té k té desce. No a tady už dochází k tomu seřizování, jak jsem o tom mluvil, vlastně toho, tady toho voliče, té tloušťky, tak jsem to všechno sešteloval na nulu, musel jsem seštelovat vlastně i tu, i tu desku, tak aby to všechno sedělo, bylo to stejno, stejnoměrně od toho řezacího nože, aby Některá strana nebyla blíž nebo, nebo dál, a hlavně, aby to chodilo chodilo volně, ale zase ten volič, aby nešel lehce, nešlo s ním lehce otočit, aby se to spíš nezadrhávalo. Fakt, myslím si, že toto mazivo nebo ten, ten olej od toho grafu byl fajn. Možná by mě namítnete, že by šlo použít cokoliv jiného, ale tohle mě bylo doporučeno, tak už jsem si říkal, když už to dělám, tak to udělám pořádně a tady s tímhle s tím držákem, nebo s tohle konzolí, tak s tou jsem si taky pohrál na několikrát, protože tam je tolik možností, co můžete dát vlastně blbě, co můžete dotáhnout tak, že vám to buď dře o ten, o ten, nůž, nebo zase vám nedosedají ty, nedosedají ty brusný kotouče, nebo zase, když to otočíte, tak vám nesedí ta krytka, třeba teďka mě neseděla vůbec ta krytka, takže ono je všechno asi nejlepší mít trošičku povolený dosednout to tak, jak potřebujete a postupně dotahovat. Ale jak říkám, doufám, že tohle je první a poslední nářezák, který jsem takhle čistil a v úzovkách renovoval nebo dával dokupy, takže spíš jenom tak informace pro vás, kdybyste to dělali, tak si nechte co nejvíc těch věcí povolených, kor u těch pohyblivých částí, ať si je potom můžete sesadit ve finále. Je pravda, že kdyby to bylo všechno nový a dělalo se ve fabrice na novo, tak to je asi pěkná práce, montáž tady tohohle z ale takhle pro mě, jak to byla novinka, tak to bylo trošku, trošku, složitější. Jinak si myslím, že já jsem s tím spokojený, pak uvidíte v závěru, já jsem s tím řezal i nějakou uzeninu, tak to šlo perfektně a já jsem z toho jako fakt nadšený. Mám z toho radost. Sice je pravda, že tu věc použiju párkrát do roka, hlavně když se bude dělat nějaká, nějaká slanina nebo něco podobného, tak si to vlastně předpřipravím a mám potom, potom klid. No, takže teďka vidíte, to stahuju tou svorkou, tak aby to nešlo, nešlo posouvat nebo otáčet s tím jednoduše, tak jsem mi stlačil, dotáhl a teď už ten posuv byl opravdu, už to jde stuha, ale, já ale zase jako se to nezasekává, jde to, jde to jako pěkně. No, teď jsem trošičku nevěděl, na jakou stranu a kam mám tu konzoli přidělat. Zprava, pravá, levá, nahoru, dolů, prostě to byl trošičku problém. No a tady vlastně jsem udělal ten, tu chybu, že jsem si to nenaměřil a i když jsem se tam jako víceméně orientoval podle drážek, které tam jsou asi z výroby udělané, jak to dotahovali, nebo je to tam vydřený, tak to nebylo ono úplně a právě na to, na to řezání těch třeba salámu nebo něčeho na tenko, tak je to trošičku problém. No ale tak to si samozřejmě jsem si potom ještě dotáhl a je to v pohodě. Tak vidíte, to opravdu funguje to a všechno se to hejbe úplně krásně, kde se to nezadrhává, je to super. No a teď jsem už zkoušel samotný ten nářezák, ten motor, jak to, jak to funguje, jak to jede, si někde s tím není problém. Myslím si, že jsem to začal, jo, teďka jsem to chtěl nabrousit ten nůž, takže jsem si akorát otočil tu brusnou hlavu, dotáhnete, zaaretujete, roztočíte nůž, pozor, se někde neříznete, a vlastně přitlačením těch, těch, dvou brusných kotoučů proti sobě se zajistí to, to nabroušení nebo přebroušení. Ono asi nejlepší, kdybyste měli ten už velmi, velmi jako tupý, tak ho poslat někde k profíkům, někde ho nechat nabrousit, a nebo v mém případě jsem uvažoval na tím, jestli ten už nemám koupit úplně nový, vzhledem k tomu stavu, že tam má takový ty tubky, tu chybu toho, toho, materiálu, ale nakonec jsem si řekl, že vzhledem k ceně toho nařezáku a k tomu použití, že to není jde použitý na profi, tak se mě to nevyplatí. Ještě když si všimnete takových fleků na tom hliníku, tak to už je stářím, prostě to zašlo. Ten materiál samozřejmě stárne, degraduje a tohle, je už není špína, ale prostě stářím. Ta zkouška musí být. Mám tady kousek domácí výsočiny, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. No, snad to tam tak nějak, a ještě to někam popadá. No a teď hlavně opatrně, no, protože přece jenom, přece jenom, to bude asi ostrý. Uvidíme, zkusím, zkusím milimetr, tak začátek, než se to srovná.

a viděli jste, co to bylo za práci. Já jsem to sám nečekal, že to bude trvat takhle dlouho. Říkal že jsem si, to mám za pár hodinek rozebraný, za chviličku vyčištěný. No a jo, nebude co, nebude co řešit, nakonec mi to zabralo v podstatě dva dny samozřejmě ne v kuse, ale, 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 zabralo to docela dost času, aby to bylo vyčištěné a daný dokupy tak, jak bych chtěl. Samozřejmě dalo by se to vynechat některé kroky, ale prostě nebo některé věci nemuse čistit, ale prostě jsem to chtěl mít jako pěkný a více mě, aby to sloužilo mě, ne s nějakým bordelem od někoho jiného. Ten celá to, tu vysočinu to nakrájelo pěkně. Je pravda, že to teďka budu muset čistit znova. <laughs> Naštěstí už ne teda takovým způsobem, jako jsem to čistil do nebo teďka, No ale když mě dejte vědět, jestli si myslíte, že má smysl takovýhle staré věci renovovat, nebo čistit, nebo vůbec kupovat. A jestli si myslíte, že je lepší koupit právě nový, protože ty nářezáky podle mě, aby odpovídali téhle kvalitě, té robustnosti, tak by stály třeba 15 tisíc. A to by se mě nevyplatilo, to je prostě zbytečný. Takhle mi to vyšlo na nějakých 1500, Dobře, dělal jsem s tím tady dva dny, ani ne, kdyby jeden den čistého času. No a co jsem musel koupit, tak byl akorát ten olej od toho grafu na, na to promazání, aby to bylo všechno tak, jak má být. Já si myslím, že to je určitě super, že mě to bude dobrým pomocníkem. Teďka je to v dobrém stavu, je to ostrý, běhá to tak, jak má, akorát musím se ještě podívat, proč mi tam ten salám se zadrhával. Možná to bylo tlouštkou toho, toho, toho salámu kdo ví, možná to je jenom drobnost, poupravím si tam ještě nějakou tu stírací lišti, lištičku a teď si to teda znova vyčistím a já si myslím, že to bude, že to bude fakt skvělý pomocník s tím, že prostě když něco vyudím, ať už nějakou slaninu nebo cokoliv jiného, prostě nakrájím, nachystám do vaku a zamrazím a můžu kdykoliv, kdykoliv vytáhnout a mít v podstatě na servírování. Takže dejte mě vědět, já doufám, že se vám video líbilo. A já se na to vidím u dalšího videa, ať už ze série Sudírny nebo jakékoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a ať se daří.